poslední době se rozšířil trend pěstování subtropických rostlin celoročně venku i na našich zahradách. V létě to není problém, ale co s nimi v zimě? Jak udělat to, aby přečkali třeba krutou zimu, jaká byla letos? Tak to už nám poví Eduard Chvosta. Teď jsme v předjaří, vy tady máte ještě rostliny zazimované, tak co jste udělali pro to, aby tu zimu přečkali? Takže úplně jednoduché zařízení, které výborně izoluje a chrání před mrazem, je listí, které máte po ruce. Samozřejmě dobré ho sklidit včas, aby bylo suché, nenahnilé, nemokré, protože ta hniloba, ta vlhkost těm rostlinám nedělá úplně dobře. A druhý důležitý materiál je textilie, taková ta netkaná textilie, která se používá třeba na zeleninu, na jaře. A to je velice důležitá pro ochranu před těmi holomrazy. Mm-hmm. Kolik tam toho listí dáváte? Protože já, když se dívám na tu rostlinu, u které právě stojíte, tak tam je ho poměrně hodně. U těch rostlin by neměly promrznout kořeny, to znamená, že především nastýláme tu zem kolem těch kořenů, aby ty kořeny měly disky přístup vody v tom tekutém stavu, v tom skupenství. A potom ta báze té rostliny, to srdíčko nebo ten kmínek, který vytváří, tak musíme chránit. Potom dost často třeba u vás ten korkový dub, vidíte, že jak si kouká z té ochrany, takže tam dokonce předpokládáme, že i nějaké ty lístky, nějaké ty konce těch výhonů namrznou, ale pokud je chráněné to starší dřevo, tak máte se nás z čeho obnovit ten růst, z čeho obrazit. Ano, jaké rostliny tímto způsobem můžeme ochránit? Pojďme si vyjmenovat i to, co tady máte vy. Z těch tradičních jsou to určitě různé druhy palem. Ta nejvíc otužila je palma, která se jmenuje Trachycarpus fortunei. Ta je velice otužilá, ta zvládá zimu dobře. Z těch užitkových rostlin, tak jsou to fíky třeba například. Takové ty fíky, co v tom Chorvatsku si užíváte přímo ze stromu. A možná do třetice všeho dobrého nebo něco dalšího, tak granátové jablko, oliva, vavřín. Jo, to jsou všechno druhy, které mají jakousi perspektivu této kultivace. Dá se říct vůbec, jakou zimu tyto subtropické rostliny přečkají? Jaké mrazy? Tak této otázky jsem se bál, protože spíše možná filozofická, byl bych na ní opatrný. Tam hraje spoustu faktorů. Kombinace střídání denní a noční teploty, vlhkosti, oslunění, blízkosti budovy, třeba například, to je velice důležité, expozice, jižní, severní strana a pak co je velice důležité a myslím, že zcela zásadní pro ten úspěch je ta lokace, ta geografické umístění. Ty intravilány těch měst jsou samozřejmě daleko teplejší než to okolí, zvláště Praha, Brno, takové ty velké města a pak samozřejmě ty střední Čechy a ta Morava, ty nižší nadmořské výšky jsou těmi místy, kde je dobré nebo je možné toto zkoušet. Mm-hmm. Rozhodně bych to nedoporučoval do Krkonoš nebo do jiných českých poloh. Ano. Jak dlouho tu ochranu samotnou na těch rostlinách necháme? Kdy je opravdu ten správný datum, kdy je opravdu to nejlepší období odkrývání těch rostlin. Kdybychom měli podle kalendáře, tak bych řekl nějaký konec dubna. Samozřejmě to záleží na počasí, kdy opravdu ty mrazy nejsou dlouhotrvající, kdy už nejsou ty noční teploty hluboko pod mrazem. Malé přímrazky, ranní mrazíky rozhodně nevadí. Asi bych udělal postupně tu aklimatizaci. To znamená, odstranil bych to listí, nechal bych tam tu folii. Ta folie mimo ne, nebo ta textilie, teda správně řečeno, chrání tu rostlinu i před tím sluníčkem. Ta rostlina není zvyklá v tom obalu na to přímé sluníčko, takže vlastně chrání tak, jak ten UV filtr v našich krémech, tak samozřejmě i ta folie chrání tu rostlinu před tím úpalem, není na to zvyklá. Takže ten přelom dubna, května, abych odpověděl jednoduše, je to ono, ale každý rok je jinačí. Je třeba sledovat bedlivě počasí. A ještě nám prozraďte, jaké subtropické rostliny byste třeba doporučil pro začátečníka? Asi na prvním místě bych doporučil ty fíky, jo, Ficus carica. Zase na trhu je dneska celá řada už zimuzdorných, mrazozdorných odrůd, jak těch fialových, tak těch žlutých, takže si můžete vybrat dokonce i typ plodu. Takže ty se dost často dají pěstovat v dobrých lokalitách i bez takového složitějšího krytu, i když pro jistotu letošní zima byla trošku tvrdší, než jsme byli v posledních letech zvyklí, takže kryt je vždycky dobrý. Takže fíky určitě, ty palmy, Trachycarpus, myslím, že je docela spolehlivá. A pak jsme zapomněli na kytku velice zajímavou a důležitou, a to jsou eukalypty. Třeba eukalypty, mezi nimi mají několik druhů, které snáší dobře naše zimy. Dobře, děkuji vám moc za vaše cenné rady a díky vám taky si můžeme užívat a díky naší péči samozřejmě na našich zahradách kousek Středomoří po celý rok.